jsem Maki a vítám z Gasa u dalšího Robloxu s Vandou. Čus. Dneska tady máme zase medvěda po další době. A máme tady prej halloweenský update, takže se jdem na něj podívat. A jo, vybrali jste mapu? Já vůbec nevím, já teď koukám na shop. Oni přidali to, že vlastně asi za každou hru předpokládám získáš nějaký candies. Jo, koukám na to tady vlevo. A právě za ty candies si můžeš koupit speciální halloweenský skiny. Ok. Jeden vypadá jako kdyby to byl takovej sedmdesátkovej... Zde z Halloweenu, toho filmu, tak jak máš tu masku, jak má ten nožík. Jo, jo, jo. Tak takhle tam vypadá ten medvěd, je to fakt divný. A okay. Druhý skin je, že máš... dvojitýho medvěda, který má chapadla. Aspoň nejsme medvědi, ani jeden teda. A medvěd už nám teda přišel. Jo, a tady máš ty candies, který jo. Můžeš sbírat. Oh, počkej, mám, můžu prej uhasit oheň něčím, nějakou tyčkou, nebo co to? Zajímavý. Oheň? No, tady máš, má je oheň, jakože fajrák, vidíš tam tady. No, vidím. Tak ten máme prej uhasit asi. Jo, aha. To je prej asi jeden puzzle. Zajímavý, a tu tyčku jako mám vzít kde? No to by mě taky celkem zajímalo. Oh, 15, tady i košík s 15 candieskama. Cože? A už ho mám já. Ty seš zmetek. Jo počkej, tamhle vidím. Dobře, no. Tak skin medvěda je velmi, velmi zajímavý a jde za mnou. Je to prosím tě dřevěná deska, na který je ten medvěd namalovaný a ta chodí. Aha, takhle z dálky to teda není vidět ta deska, ale vidím ji teda jako z části. Je to fakt creepy teda ti řeknu. Jsem spíš šla blbě. No, já taky, že... sakra, ne, ne, dobrý, deska jde za váma. A jako to mě má jakože... No, jde za váma, je to v pohodě. Co pak? Já jsem akorát skočila k němu, vole. Jde za váma, jo, tak půjde za mnou, že ho, do baráku. A pak jo. Skočím dolů a pak... Když do baráku nešel, šel úplně někam jinam. Vidíte, opět neumí radit. Já jdu do baráku. No já už tam jdu taky, že? Já už bych tam byla. Jinak koukám, hele, tady máme zase posel Maky, ke mně pojď, tady na druhou stranu. Jo, nevezmu si candiesky. Jo, pojď za mnou. Tady zas máš mít nějakou tyčku. Tady je tyčka, to je ona. A tady to máme zapálit. Tohle je tyčka? Tohle. Aha. Jo, takže my máme vlastně... To má být jako sirka, asi předpokládám. No, já mám takový dům, že my tu sirku máme jako zapálit tam dole. Dole a přines to sem. Jo, takže já tam jdu. Dobře. Jdu pro oheň. Já se jdu podívat ještě tady něco po baráčku. Počkej, jestli... jsou dva medvědi. Do háje. Dobře. No, jinak bude to vypadat jako, že běžím z pochodní, teda jako nechci nic říkat. Okej, okay, já už tam teda nejsem, nebo... Mám pochodeň! Já mám puzzle za barákem, to jsem ani nevěděla, že to tady je, ale dobře. Takový to, jak musíš klikat jako ten dement. Jo. A udělat ty kábly. A já mám takový, jo, druhý jde nahoru Maky, jo, pozor, ten medvěd. Ono to svítí, když se otočím k baráku, tak to svítí do toho baráku, že tam je světlo. Dobře. To není moc dobrý. Počkej, už mi chybí jenom tři. A takže doufám, že to budu mít. OK, máme to. Mám to. Super, hele, tak já teďko nesu zrovna pochodeň tam do toho, tak s vámi, jestli to bude taky puzzle nebo ne. Vašku, nechci nic říkat, ale myslím si, že jsme poslední dva. Aha, jo jsme. No a jeden medvěd už za mnou běží. Aha, no jinak puzzle jsem udělal. Jo, dobrý. Tak já se jdu sbírat ty candy aspoň. Jo, nechám Maky na pospas těm... No, těm super, že vojdu ke mně. Ne, vždyť jeden jde za mnou. Proč jdou za mnou, ale tím pádem? Jeden nebo dva. Tak oni jdou zase někam jinam, vtf. Jo, tam seš. Já jdu na puzzle. Sice mám jim 12 sekund, ale... Tak ho udělej, protože jdou za mnou. Mám to. Dobrý. Konec. Vidíš, akorát je za tebou. Zdraj! To je ta deska zrovna. No, teď v pohodě. Dobrý. Ok, nějak jsme si ani nevšimli, že jsme tam byli vlastně poslední dva, což je možná dobře, takže teďka si počkáme na další, nebo ne na další, ono už bude hra, ale vyberem si nějakou mapu. Jo. Třeba něco, co jsme nehráli spolu. No, hele, yikes, to je nějaká nová. Jo, tohle jo. To je nová, jakože limitovaná podle mě k Halloweenu. No, když to tam je napsaný, že je to limitovaný. Dobře.
ale jak koukám na ty skiny, teda fakt vypadají šíleně, ale 650 těch candies stojí ten dvouhlavej medvěd. Hustý. A koupit si to nemůžeš. Což je zase na jednu stranu fajn. OK. Tak jo, hezky si počkáme, teda mám jenom 10% šanci, takže jsem klasický člověk. OK. Jinak speed mám na 67, je to normální? Co? Už je to stovka. Dobře. Jinak koukám do chatu, jak tam furt někdo píše, že držte hubu, co? Já do toho chatu nekoukám, já jsem si ho vypla. Mě to dost otravovalo. Přiznám se, otravovalo mě to. Chápu. OK, takže jsme na nový mapě. To je celkem zajímavý. Tohleto. Co tohle si budem? Já si říkám, že to asi bude puzzle, ale vypadá jinak. Ale vypadá jinak. No, ty kábly nejsou kábly, ale jsou to jak... Jak co? Trubky a je tady medvěd. Mhm. Já si říkám, že tam bylo nějak moc světlo. Jo, tady jsou taky dva medvědi. Jo, jeden super. Už je mrtvej, koukám nahoře. Jeden jako jeden je mrtvej. No jako ten člověk, byl tam 8, už je 7. OK, jsem u dalšího puzzle. Ono to není i... Tady je puzzle, jak máš ty kábly, jo, tak to no. Není jenom jako o káblu teďka, to jsou nějaký trubky, jo, ale oni nejsou jako, jak to říct, nejsou postavený jako kabel, že jako ho vedeš třeba po zemi, ale je i jakože nahoru směrem. Aha. Tohle jako nějaká posvátná jako... Tak to je celkem zase jako fajn, že jsi s tím dal jako práci, že to vypadá úplně totálně jinak. Jo, a tady je nějaký číslo 9665. Jo, dobře. Budu si to pamatovat. Dobře. Jo, a tady potřebujeme nějaký lektvar zase. No tak je to halloweenský, no tak bych to očekával. Ježíš Maria, tady jsou medvědi, já si jich vůbec nevšímám, jak si chci kouknout na tu mapu. Ale řekla bych, že asi chodí hodně často po mně. Nebo aspoň mi to tak přišlo. Tak jak jinak, Maki, prostě co bys čekala? Ty... Jo, samozřejmě jeden jde po mně. Ale mám ten nemám ten lektvar, on je prázdnej. Mhm. Takže ty ho musíš ještě někde, jo? Někde naplnit, jo, a jsem mrtvá. Myslím, že v baráku. Jsem mrtvá, ale jdem se podívat. Ale škoda, já jsem tě chtěl taky chytit. Celkem mě zajímá... Maki. Jo, ty tím pádem vás je víc, ne? Já jsem byl jeden z těch dvou. Jeden. Dva. Já jsem ten s těma vidlema. Já vím, dva. Fakt jste jenom dva, jo, okej. Okay. Jo, jo. Mně právě přišlo, že tam byl ještě třetí. Ty proč mi přijde, že tady ten týpek má speed boost? Nevím. Úplně mi totálně zdrhnul. Nevím, ale přijde mi, že teďka jsou ty mapy nebo vůbec ty hry takový jako rychlý. Jakože fakt rychlý. Nejenom, že řekla bych, že vás nějak ochcává. Jako, nevím, že to je jakoby takový rychlý. Je mrtvej, zabili jsme všechny, jo! No, sorry, to byla dost falešná radost, bych řekl. Ale no to... Já jsem rád, že jsem je pozabíjel. I když teda určitě. Maki jsem nepozabíjel, což je škoda. To nevadí. Co jdem dál? Já nevím. Tak Jorik? To je Infection, to ne. Proč mi přijde, že se laguje Roblox? Já chci Infection. Escape, počkej. Ne, tak, já chtěla Infection. Tak uvidíme, co bude. Já chtěla Infection. Ty jsi chtěla, aby tam bylo víc medvědů, viď? No, jasný. Jo. Dobře. Náhodou tady mě to celkem baví, ta infekce. Zajímavý. Ale třeba v čem se hraje tu infekci? Hide and Seek. Tak tam tě to nebavilo. Ne, tam ne. Nebo tam taky, tam jsem vlastně dvakrát vyhrála. Ježíš, tady ty oči, ty jsou divný. OK. Opět jsem normální člověk a mám 23 speed. A kde ten speed bereš? Dole vlevo. A jo? Teď ne, ťukni na to, máš stovku, no. Počkej, no, aha, to... my jsme vyhráli. To... Ne, co? Jo, vt... Medvěd se nám odpojil. Juhu. ještě bych se dala jednou tu mapu, ale abych si to hezky prošla. Dobře, co tady tady máme? Undead Coming Lab a Haunted Mansion. Takže co chceš? No infekci tu nemáš a dáme Escape.
Jsem tam taky. Jo. Dobře. Maki, jaký mi doporučíš kill effect? Mám 300, tak já bych si chtěl nějaký koupit. No nějaký kill effect? No. Jo, tohle ten kill effect myslíš? Nevím. Jak to mám vědět? Já to třeba žádný nemám. Já si ušetřím možná peníze a dám si ty kolečka, co tam jsou ty poslední za 500 možná. Uvidím. Dobře. Tak. Opět jsem normální člověk. A já mám 100 dole už. Jo, já taky výjimečně, to tam je hned. No nevím, co to je prostě. No, asi nějaký bug. Tak, jdem. Cikrát se tohleto za skin. To je tak divný. Dobře. Já sbírám candies. Já asi taky. Já nejdřív budu sbírat a až potom budu něco dělat, protože to chci ukrást. On mi to týpek tady prostě krade. Tak máš jít někam, kde ty lidi... Medvěd! Fakt? Ty jsi neměl přes celou obrazovku napsáno, že tady je medvěd? Ale on jde za mnou! Maki, pozor! Utíkej! Tak nechoď ty za mnou. Jdu. Nejdeš. Ty absolutně nevíš... On jde za tebou. Co? Tím tvým směrem šel, no. Ne, on šel... Takže šel za mnou nebo za tebou? VTF, on se mi vyhnul. A šel jinam. Číslo 5875. Číslo 5? 5875. Víš, co jsem myslel teďko? Číslo 5, počkej, no. číslo 5. Co mi to říká, ale vůbec... Z jednoho seriálu. To je jedno, 5875. Jo, už vím! 5875, dobře, takže kam ale to máme dát? To nevím. To bude podle mě dole někde. Teď jsi to udělala jo. Už. Mě by zajímalo, proč jsou tady ty místnosti některé úplně jako zavřený. Jako taky nevím, ale tak zase jako aspoň je to fajn. Jak jako, že tady nemůžu. Potřebuji dřevo. Mám ty čísla. 5, 8, 7, 5. Ježišmá, nestuju toho. 7, mám to. OK. Já jsem viděla medvěda, ale zdrhla jsem. Normálně tam potřebuješ i dřevo. Dřevo? Dřevo, jo, aby si mohl jít na ten... Ale to je k tomu, nejde to k tomu escapeu? Nevím, asi bych řekl, že ne, je tady i záchod. Dobře, tak Maki si sedne na záchod, ne? Ne, výjimečně ne. Je tady potřebujem ještě všechny. Jo, tady máš zelenou, okej. Okay. Já furt hledám to dřevo, ale nevím, kde ti ho sehnat. Jo, tady si psal to číslo. Jo. Medvěd. Běž pryč. Dobrý, zas mě nechal, tak VTF. Já nevím, tak asi prostě, ale zase záchod. Já nevím, asi... Maki má na ty záchody jako, štěstí. Asi jako jo, byla jsem u toho stejně, co jsem byla předtím. Ale přijde mi to, kdybych tady byla já v bludišti, vím, že jsem tudy ušla, jo. Už jsem tudy šla, vím to. Ale dál nevím. A přijde mi, jako za celou hru jsem potkala jen dva lidi. To je taky divný. Jako já tady potkal celkem dost lidí a tady jsem u lidí celkem, takže... Já jenom dva. Nevím. Kurňa, 25 HPček, kurňa. Řekla bych, že asi Venda bude mrtvej. Ne. Tady je escape. Jako, my bychom klidně udělali nějaký ty věci, ale když jeden drží neustále u sebe nějakou tu kartu a nechce nikam jít s tím, no tak to asi těžko to uděláme, no. A jak víš, že jí má? Furt jí ukazuje. Aha. Tak to pak je blbý. Já jsem mu dokonce psal, že pod za mnou a nic. Nepojdu. Asi tak. Chápu. Vždyť jsem to už celý prošla. Teďka jsem celý areál oběhla. Já taky třeba nevím, kam mám vůbec jít. A jakože... Chápu, já jsem třeba jako taky nemůžu. Nevím, připadám si, jak kdybych chodila v bludišti. A to je vše. Jako nic jinýho. Chápu. A moc se mi to nelíbí. To jdem nahoru zase, že jo? What the fuck, kde...
Kam zase šel ten dement? Já nevím. Proč ty lidi prostě to... Mně přijdeš do buď to trolej, nebo já nevím. Maki teďka má, bych řekla, takovou jako procházku růžovým sadem. Dobře. Když tudy spadnu, umřu? Aha, ono mě to tam jako vůbec nepustí. Když spadnu, umřu? Tak ne, no. Já nevím, no. Už mě to nebaví chodit sem a tam, protože nic nemůžu najít. Jako, mě to taky celkem už nebaví, no. Ale medvěd. Já se nechám zabít. Dobrý, jsem mrtvej. Jo, viděla jsem tvoji smrt. připadá mi jako, že ten medvěd absolutně jako nehraje. Jako absolutně. Je to Jožula, jo. Aha. Já teďka chytám medvěda. Zeďko napsal, že ať zabijí vůbec. Už jsem mrtvá. Ah. Ne, že by mě zabil, já jsem k němu přišla. Takže asi tak. No nic, já si myslím, že tady jsem to mohli ukončit. Škoda, že lidi trošku nespolupracovali, ale okej, nevadí. Třeba příště se nám poštěstí. Hold, asi si dlouho nic nekoupíme za ty candysy, protože jich tam je fakt mraka. Nebo za hodně a my nemáme nic, takhle. A my se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.